Dobrý večer, vážení diváci. No, je krátce před devátou hodinou ve čtvrtek, takže je čas na Miroslava Kalouska, ale vidíte, že sedím v jiné dekoraci, protože dnešní hovory s Miroslavem Kalouskem jsem záměrně vynechal. A já vám vysvětlím, proč. Protože dnes se o Miroslavu Kalouskovi hlasuje na výkonném výboru, nebo jak se to jmenuje, TOP 09. A bylo by nefér, mluvit s ním o něm a nemoci se, se zeptat na to, co si o té situaci myslí. Protože Miroslav Kalousek se k tomu, k tomu svému zařazení na, kandidat, na kandidátku koalice spolu vyjadřovat prostě nechce. Tak proto jiná dekorace a jiný host, pan ministr dopravy Martin Kupka. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer, ale monogramy máme stejné, to sedí. To je vlastně pravda, Miroslav Kalousek, Martin Kupka. Já začnu takovou. Možná se zeptá na Miroslava Kalouska, ta eurokandidátka nebo kandidátka do eurovoleb koalice spolu je to hotový? No to Kromě se teda top 0, 9, to devítky, se... nevím, jak to je u vás. U nás první, první čísla, první místa uh, už vlastně rozhodnutá jsou, tak Aleksandr Vondra a uh, jako dvojka za ods by měla být Veronika Vrecinová. Veronika tak uvidíme, jak to dopadne, jestli tam teda ten zákaz skokanů projde uh, u těch kolečních stran KDU a uh, TOP 09, ale to není úplně téma, o kterém jsem chtěl mluvit, se přiznám. Miroslav Kalousek tady totiž vás, já nevím, jestli jste se díval, jo, ale několikrát pochválil. Já musím říct jednu poznámku. Ministr dopravy je taková nevděčná funkce, protože ty dopravní stavby, které se začínají, nebo které jsou nejviditelnější, tak hrozně dlouho trvají. Takže většinou tu pásku přestřihne úplně jiný ministr, než který to odpracoval. Já ale dělám to, že těm svým předchůdcům při otvírání těch staveb děkuju, protože stejně tak bude platit, že to, co teď začíná, Máme zejména v ty přípravě. Což je náročnější. No. Jakmile se ta stavba rozeběhne, tak už je to na stavařích. A ti mají poměrně krátký čas, povětšinou jsou to dvě nebo u velkých staveb tři stavební sezóny. Ale zpravidla netrvají ty stavby déle. takže no, pak Ale už se to dá dohlédnout, ten A Co bychom si říkali, že jeme v zemi, kde se oprava silnice dobrná, tedy D1, táhla, myslím, 15 let. Jo. To znamená, že ten, kdo ji zahájil, už nevím, který to byl ministr, tak potom ji otvíral tu, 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 tu hotovou stavbu nějaký úplně jiný minister. Vy Vždycky říkáte totiž, že se připravuje spousta věcí v oblasti železničního stavitelství nebo dopravy, silniční dopravy, velké dopravní stavby, různé obchvaty, ale jestli nevyhrajete příští volby, tak už to bude otvírat někdo jiný. No. A s tím do toho člověk musí jít. Jako přede mnou je teď úkol toho, co nejvíc nachystat, protože to fakt je potřeba pro ekonomiku České republiky. Prostě my trpíme tím, že ty stavby nemáme hotové, že nemáme kompletní dokončenou základní dálniční síť, že nemáme železnici tam, kde bychom ji potřebovali, protože ty stávající koridory fakticky praskají ve švech. To jsem slyšel, že i ta doprava třeba toho ukrajinského obilí nebo jakákoliv nákladní doprava, že už je složité dostat v Česku na železnici, protože to prostě praská ve švech. Ale zpátky k Miroslavu Kalovskou. Víte, za co vás tady chválil? My jsme vedli debatu o právu VETA, v Evropské unii těch menších států. Miroslav Kalousek já jsme se shodli na tom, že pro některé věci by to právo VETA ne, nemělo být jako nutné, jo? že nejsme zastánci toho práva VETA, protože přeci jenom 27 států, včetně malinkých států, je otázka, jestli je to pak jako přehlasování těch malých nebo, diktatura těch men, nebo naopak diktatura těch malých. Ale on vás pochválil za jinou věc. On říkal, tak jak to dělá ministr Kupka, tak se to má dělat. Právo VETA stejně nefunguje. Je potřeba najít podporu. A mluvil o EURO 7, jo, o té normě EURO 7. Je potřeba si diplomaticky najít podporu. To sice není mediálně vděčné, protože je to spousta jednání, ježdění, ale pokud se to povede, tak prosadíte víc věcí, než když máte právo VETA. No, jak to teda bylo? Evropská komise, já to zkusím zkrátit, protože jsem toho tématu pořád plný. Teď totiž právě v těchto dnech finišují ty úplně finální dohody, kdy se potkává Evropská komise, Evropská rada a Evropský parlament. A tyhle tři klíčové instituce se musí dohodnout na nějakém finále. Na začátku byl ale návrh Evropské komise pro normu Euro 7, který by znamenal, Významné prodražení nejmenších vozů, fakticky ohrožení mobility pro spoustu lidí, kteří by si nemohli následně žádné auto dovolit, znamenalo by to ohrožení automobilového průmyslu. Pro Českou republiku, kde automobilový průmysl představuje až téměř 10 HDP, no tak by to samozřejmě byla obrovská rána a spousta pracovních pozic ve vzduchu. Tak tohle byla dostatečná motivace, aby jakmile jsme ještě v době našeho předsednictví ten návrh přečetli, a to tehdy ještě Evrokomisař Timmermans sliboval, že když prošel ten zákaz prodeje vozidel se spalovacími motory po roce 35, tedy nových vozidel, aby bylo jasno, nevztahuje se to na ojetiny, takže bude tahle norma, že bude vlastně jemná. No vůbec to tak nebylo. Vlastně to znamenalo, že by se v některých případech ta auta fakt nedala vlastně vůbec vyrábět, protože ta norma odporovala fyzikálním zákonům. A, chce, zákon. a chce, chcete říct, že byla prostě ohrožená Škodovka a ten řetězec subdodavatelů, to znamená 100 tisíce pracovních míst, asi někde četl, že Škodovka přímo nebo nepřímo zaměstnává tak třeba 200 tisíc lidí, včetně těch subdodavatelských pozic a firm a firmiček. To chcete říct, že to by bylo ohrožené? Takhle to je. Nejenom to, tak nemáme jenom Škodovku, máme taky Hyundai v a, a Hyundai. A u nás opravdu automobilový průmysl hraje důležitou roli a tohle by opravdu ohrožené bylo a právě u těch nejdostupnějších modelů. Já jsem taky argumentoval tím, že by to nepochybně znamenalo zpomalení obnovy vozového parku. Hmm. Přičemž je jasné, že ty moderní malé vozy hmm. mají mnohem šetrnější motory než starší vozidla, tak má smysl v tomto směru zachovat dostupnou mobilitu, Jasně. zachovat výrobu malých vozů a obnovovat ten vozový park rychleji ve výsledku, na začátku byla asi vůle zajistit normu, která by vedla opravdu k šetrnějšímu chování vůči životnímu prostředí. Opak by byl pravdou. A podařilo se opravdu následně, my jsme po tom, co jsme se to dozvěděli, tak jsme svolali ministry dopravy, vybrali jsme několik zemí, se kterými máme dobré vztahy. Bylo tam Německo, byla tam Itálie, bylo tam Polsko, bylo tam Slovensko a začali jsme se s nimi bavit o tom, co můžeme udělat, aby se ta norma změnila. A spolu s naším zastoupením v Bruselu, což je vlastně docela důležitá věc, jsme pozbírali osm opravdu významných států a vytvořili jsme vlastně téměř většinu z hlediska počtu obyvatel Evropy a řekli jsme, takhle ta norma vypadat nemůže. A dobrali jsme se toho, že jsme spolu se španělským předsednictvím letos v září prohlasovali v rámci Rady ministrů, výrazně, ale opravdu výrazně přijatelnější. Přijatelnější jako pro automobilní průmysl pro však. v Evropě. No tak takhle, co bychom si říkali, ty eurovolby, které jsme nakousli na začátku, tak v zásadě budou O tématu Green Deal a o tématu migrace. Takhle to osobně vidím. Green Deal samozřejmě není, je to omezení emisí, samozřejmě automobilový průmysl s tím souvisí, ale je to hlavně o energetice. Pokud se podaří těm frakcím nebo europoslancům změnit tuhle tu základní normu, tak se to samozřejmě bude měnit. Ta, ta, ten, ten směr k té bezulíkové ekonomice nebo bezúhlíkový, v ekonomice, myslíte si, že je to jako reálný, že ten Green Deal je změnitelný ve smyslu těch nejviditelnějších věcí, energetiky, emisních povolenek a automobilového průmyslu? V okamžiku, kdy to začne narážet na reálné možnosti těch hmm. zemí, tak se to samozřejmě bude měnit. Hmm. Ale zároveň chci říct, když se podíváme nejenom po Evropě, ale po světě, všechny ty skutečně rozvinuté nebo úspěšné státy si lámou hlavu s tím, jak to udělat aby jejich energetika opravdu měla menší negativní dopady na životní mm. prostředí. E, ti chytřejší to dělají zároveň tak, aby neohrozili e, svoji vlastní konkurenceschopnost. A stejnou a, cestou se musí vydat no, Evropa. A, a, a Česko bude dělat jako co, by mě zajímalo v té energetice. Protože já jsem někde četl, že díky emisním povolenkám, což je součást prostě té ekologické politiky Evropské unie, e, se v roce 2006 nebo 2027, to znamená za tři roky, přestane vyplácet e, vyrábění elektrické energie z uhlí. Jo. Hm. že to prostě bude ztrátový, to znamená lze předpokládat, že dojde ku zavírání těch uhelných elektráren. Mě by jenom zajímalo, čím se to nahradí, jo, hm. protože když se to zavře, tak máme v zásadě dvě možnosti. Uh, buď se to bude dovážet a budeme teda čistým dovozcem té elektrické energie, anebo se musí něčím ten zdroj nahradit, toho tepla. Jo? Uh, čím? Já říkám s jistou nadsázkou, že jsem prostý asfaltér a nejsem energetický guru, ale tolik. Ale jste vím. člen vlády, že jo? Tak, a to chci říct. A tolik vím, abych si poskládal naše reálné možnosti. Je jasné, že pro to přechodné období budeme potřebovat paroplynové elektrárny. Ty je možné vybudovat poměrně rychle a i s ohledem na to, že se podařilo, a to je prokazatelný, úspěch vlády v tom uplynulém roce opravdu získat další zdroje plynu, ať už z terminálu LNG v Nizozemsku, nebo dneska velký objem plynu přichází přes Německo z norských zdrojů. Takže máme v tuhle chvíli významně diverzifikovanější zdroj hmm. plynu, takže no tam jsme jo, protože plynové elektrárny to zastanou. Musíme urychlit přípravu jádra. A co je důležité, jistou část větší, než máme teď, budou z toho zastat obnovitelné zdroje. Určitě to nebude 40 nebo 50 Jasně, jak v našich. A já jsem tam směřoval totiž, jo, protože logicky ano. To jsou takové řeči politiků. Ano, budoucnost je já, jádro, to je možný, ale to nepostavíme za tři roky. To možná bude ukončený výběrový řízení na dostavu některého bloku a než se to dá dohromady, to bude trvat prostě léta. To náš krátkodobý problém, kdy za tři roky se ty uhelní elektrárny možná začnou zavírat, neřeší, pokud se teda nezmění něco s těma emisníma povolen povolenkama. A přichází v úvahu samozřejmě ten plyn, kdy se jednoduše v těch elektrárnách vymění ten zdroj tepla za plyn. Akorát mě tam vadí jedna věc. Pokud jsem se dobře koukal na komentáře a data, tak zhruba 40% plynu, který teď spotřebováváme, je plyn ruský. Jo. Jinými slovy, když budeme spotřebovávat daleko víc plynu, tak to vypadá, že budeme prohlubovat závislost na Rusku a taky je financovat. Jo. Protože, co bychom si říkali, 40% plynu současné, současné spotřeby platíme Rusům. Jo. Bylo to tak ještě v první polovině letošního roku a to může vláda ovlivnit jenom z jisté části. Ovlivnili jsme to, že jsme z toho zajistit větší objemy právě ze zdrojů LNG. No a neděláme to. Děláme to, do té míry, do jaké to vláda ovlivnit může. Ale finálně to, jaký plyn se tu prodává, ovlivňují distributoři. A pokud jim vychází opravdu v tuhle chvíli výhodněji spolehnout se i na ten ruský zdroj, tak se tak děje. Ale co je potřeba. Podstat... Ne, a neměla by vláda jako bouchnout pěstí do stolu a říct, tak to ne. Najdeme nějaký jako legislativní řešení, právní řešení, jak tohle to zatrhnout, protože mi to nedává logiku. Na jedné straně, a to se týká Evropy, na jedné straně podporujeme Ukrajinu finančně, zbraněmi, morálně, politicky a na druhé straně posíláme desítky miliard, miliard korun do Ruska jenom za tu ropu. Za první devět měsíců jsme zaplatili Rusům 35 miliard. My se tímhle dost zabýváme. Proto taky investujeme do ropovodu TAL, tak, abychom dokázali opravdu zajistit z jiných zdrojů dostatek ropy pro tedy rafinerie na našem území. A co se týče plynu, tak to, co vláda opravdu udělat mohla v tom, že jsme otevřeli cestu k LNG, otevřeli jsme cestu i k norskému plynu, tak to je ten významný příspěvek. A ano, zabýváme se tím, jak bychom dál mohli ovlivnit, aby ti distribuci nevyužívali a neprodávali na Českém území no, plyn, který no, přichází. Mě to totiž jako vadí, protože ta, nebo vadí, no tak vadí mi to, to je, to je správný slovo, protože lidi se uh, skládali na pomoc Ukrajině, posílali prostě peníze, SMSky, na nějaký ty dárkové SMSky, vybrali jsme miliardy, které jsme poslali Ukrajincům od, od lidí a pak vlastně se dozvíme, že desítky miliard proudí do Ruska. Mně to přišlo nefér. Ono to navíc není ani jednoduché v tom, že Největší zásobníky plynu jsou na Ukrajině. A do těch zásobníků na Ukrajině se samozřejmě plní dílem ruský plyn, ale nejenom ruský, i z dalších teritorií Střední Asie, ale nejde rozlišit, co všechno tam v těch zásobnících je a pochopitelně my také platíme za uložení toho plynu, tedy respektive ty Jasně. distribuční firmy. Takže abychom byli poctiví, není to tak černobílé a co je podstatné i z hlediska budoucnosti zajistit, a to je vlastně to nejpodstatnější, zajistit maximální odolnost české energetiky. A cesta je opravdu rozšířit ty možnosti, rozšířit ty zdroje, které budeme schopni využívat. To období nebude lehké, protože je prokazatelné a doplnil to i ČEPS, tedy vlastně státní firma, která je zodpovědná za distribuci a za přenos elektrické energie, tak ten jasně dokládá, že ta budoucí spotřeba v České republice oblice poroste jako poroste v celé Evropě a budeme muset hledat další zdroje, protože ta nezávislost respektive v okamžiku, kdy nebudeme schopni opravdu zajistit dostatek energie, tak v ten okamžik jednak porostou ceny a jednak to bude limitovat naše možnosti pro jednotlivé firmy k těm cenám, jenom, když jsme u té elektrické energie. A půjdeme k dalšímu tématu. Od 1. ledna e, došlo k tomu zdražení těch, e, jako ty regulovaných složky elektrické energie, což je asi 40% té ceny. A došlo k tomu jako skokově asi 66%, původně to bylo, přes 70-66%. Co jsou takové ty poplatky za operátora trhu, za obnovitelné zdroje, za přenosovou soustavu a tak. Na mě to působilo tak jako zvláštně. Já jsem si říkal... Ona asi bude trochu klesat ta silová energie. Tak nám vláda nebo energetický regulační úřad chce vlastně naznačit, že když už jsme si zvykli na ty vysoké ceny, tak tam pěkně jako zůstaneme. Jo? Protože já nevím, jestli zrovna po 60% se zvedly náklady na přenosovou soustavu, to asi ne. A když jsem četl jako komentáře nebo mě u různých činitelů, že holte to zanedbaný, že se do toho musí investovat, já pro říkal, zrovna od 1. ledna 2024, jo? proč to nepočkalo ještě rok? Jo? Dlouho se nevedla tak ostrá diskus. Na vládě, jako kolem tohoto oznámení Aha. regulačního úřadu. A vyzývali jsme k tomu, ať opravdu zhodnotí, jestli ta pravidla a zákony které v našem případě platí delší čas, tu příslušnou periodu mimochodem zahajovala ještě předchozí vláda, nastavovala ty podmínky pro tu regulační periodu, kde řekla, jak to bude vypadat a jak vysoká bude v principu ta úhrada. Tak jsme vyzývali k tomu, aby Eru to opravdu přepočítalo a zhodnotilo, že ten minulý rok znamenal opravdu obrovský výkmit no, těch cen. No. A že na to není možné nastavit prostě běžnou matrici, obvyklé vzorce, ale že k tomuhle je potřeba přihlédnout. Co Oni vám na to řekli? Oni potom k tomu přihlédli, proto také snižovali. No dobře, to, ale ze 70, ale... na na 66. I, no, to, i, jako... A teďka si pojďme říct, co se vlastně jako přihodilo loni, respektive loni a letos. No. Přihodilo se to, že stát teda vláda o tom rozhodla, ale ve výsledku jsme vzali, protože ty peníze nejsou naše, vzali jsme peníze daňových poplatníků no. a velkou část z nich, více než 100 miliard, jsme právě rozprostřeli do úhrad elektrické energie té silové části, ale i té části regulační. A bylo regulované. A bylo jasné, že pro to další období toho to, nebudeme schopni. Já, já Logiže... vím, ale ono to nemá logiku, ještě když jsme u, toho, u těch dotací, jo, tak zdražíme tu elektriku všem. A pak vláda oznámila, že teda vybere některé podniky, kterým to jako nějak bude kompenzovat, co to má za, za logiku? To je krok, který museli udělat i v jiných státech, protože ty podniky, které mají opravdu vysoké energetické nároky, tak v tu chvíli by opravdu byly ohrožené. Prostě proto, že je úplně nesouměřitelná ta míra spotřeby. Nás totiž v té kritické situaci, energetické krize dohonilo také to, že struktura našeho průmyslu je opravdu, a je to historická věc, založená. Na za první republiky a dokonce ještě hlouběji, kdy prostě máme e, strojírenský průmysl, ten hraje významnou část e, a v tu chvíli samozřejmě e, všechna ta výroba je mnohem energeticky náročnější ne, tak to, než například jiná. No, jasně, že nás do, dobíhá za a že jsme nejprůmyslovější země Evropy. Samozřejmě dobíhá nás také ta energetická náročnost a výroby s nízkou přidanou hodnotou. To nás prostě dobíhá, tenhle ten model de facto přestává, přestává fungovat a ekonomika. Je prostě v recesi, že jo? Jsme třetí, třetí, třetí čtvrtletí po sobě v recesi, takže to takhle je. Na ten příští rok to jako nevypadá na nějaký velký obrat, jo? Bude se muset začít něco dělat. Podle mého soudu ten obrat nastane a nastane obrat i v náladě veřejnosti. V okamžiku, kdy opravdu zklesné inflace někam ke 4 ke třem tak to bude mít významný vliv i na náladu ve společnosti. Zároveň spolu s tím se projeví pokles úrokové sazby. Tím se stanou dostupnější hypotéky. Bude to další, bude to další motivace k tomu investovat, stavět. A další věc je, že ten příští rok bude znamenat také důležité změny z provoznění nových kilometrů dálnic. Rekordní číslo 18 a celá řada věcí se děje pozitivně. Samozřejmě že čelíme tomu, že v tom nesnadném čase se snadno nasvěcují všechny problémy, no, teď naposledy ceny potravin v řetězcích a tak dále, a tak dále. Ne, ale já tady přece taky chci povědět, jak to vypadá i s těmi pozitivními věcmi, které se často odsouvají do pozadí, ale naštěstí tu jsou a ten můžu mít, jednu poznámku? Je můžu mít jednu poznámku? Já jsem trochu nemilé, nebo s takovou nevolí, jo, vnímal tweet premiéra Fialy, který řekl, že je blbá nálada. A teď nebudu mluvit o, o, o reminiscenci s Václavem Havlem, nebo Nutele a tak dále. Že je blbá nálada a že ještě poraž nic nikdy nezměnilo k lepšímu a tak. A já jsem si říkal, přeci termín blbá nálada, nebo vytváření blbý nálady je, je, je věc opozice. tam má vytvářet blbou náladu, aby lidé byli nespokojení s tou vládou. A když to řekne sám premiér, že je blbá nálada, tak mi to přišlo trošku, trošku zvláštní protože když se na to podívám objektivně, tak zase těch důvodů pro tu blbou náladu zase tolik není. Žijeme v bezpečné zemi v Evropě, to je pravda. Dokonce v nějakých žebříčcích jsme byli jako jeden, nejsem devátý nebo jedenáctý nejšťastnější národ v Evropě. Jo. Máme skoro nulovou nezaměstnanost. Máme samozřejmě taky problémy, ale každý problém je řešitelný, to, to, to prostě víme. A mně přijde, že vysvětlování vlastně toho, proč by neměla být blbá nálada, tak trochu jako vázne, že vlastně opozice i vy de facto jste se nechali zatlačit do defenzívy. Rozumíte, respektive vy tou opozicí. Já jsem ten tvý dočetl také dokonce. A tam je přesně popsáno to, co vy jste zmínil. Máme nulovou nezaměstnanost, máme problémy, celou řadu z nich jsme dokázali vyřešit. To, že v tuhle chvíli máme kontrolu nad velkou částí plinárenské infrastruktury, je do budoucna důležitá zpráva. Zmiňoval jsem například to, že nás nepochybně čeká e, opravdu výstavba paroplynových elektráren. Tohle jsou důležité zprávy, které ta veřejnost e, musí taky slyšet. A já tam teda nebudeme pálit ruský plyn, ale dobře, e, to jsme tady probrali. A myslím, že z velké části nebudeme. E, a vracím se zpátky k tomu, co Tady taky zaznívalo v té debatě, co se vlastně stane pozitivního v té hmm. zemi. A ta vláda může změnit, může ovlivnit náladu ve společnosti tím, že bude ukazovat směr a říkat, ano, tohle se stane, zatímhle pojďme, tohle je potřeba na druhou stranu vydržet, abychom dokázali e, opravdu zajistit další vzestup té ekonomiky. E, no, pro ekonomiky životní společně. úrovně je pravda, že reálné mzdy prostě klesají už tuším třetí rok po sobě, což jako příjemný není. Příští rok by se to možná mělo změnit. E, slyšel jsem odhady u reálních, o reálných mzdech o 3,5 nahoru, což už lidé jako pocítí. A v této souvislosti já jsem říkal takovou věc. Teď to vypadá v polovině funkčního období. A teď v těchto dnech, myslím, je to, já nevím, kdy byla jmenována vaše vláda, ale. Bylo to v těchto Je dnech. To prosinci roku 2017. 17. prosince 17. Před prosince. Lety. Tak před dvěma lety, tak jste v poločase. Teď to vypadá poměrně katastroficky. Andrej Babiš má 35% preferencí. Tomio Okamura 12. Do sněmovny se derou, ČSSD přísá. Vypadá to, že možná Tomio Okamura s Andrejem Babišem by možná dali těch ký, kýžených 101 dohromady. Podle těch... Nebojte se, tak to nedopadne. Ne, ale upřímně dva roky jsou dlouhá doba a já teď považuji startovací jako pozici koalice spolu a ostatních stran současné koalice. Andrej Babiš a Tomio Okamura za stejnou. Jo. Protože pokud se skutečně ty čísla budou lepšit, což vypadá, že ano, Inflace se bude lepšit, pravděpodobně reálné mzdy půjdou uh, nahoru. Nějakým způsobem se daří alespoň trochu dostávat uh, ten státní rozpočet pod kontrolu. Ty, uh, tak uh, ta výchozí pozice úplně špatná není, ale už si nemůžete dovolit moc chyb. Jo. To tak všichni to, cítíme. To, uh, uh, a platí zároveň, že nejenom, že si nemůžeme dovolit moc chyb, už se musí dostávat k veřejnosti ty výsledky dvouletého vládnutí, aby bylo patrné, co ta vláda dokázala. A je na nás, abychom to dokázali vysvětlit srozumitelně. Když se vrátím zpátky k tomu tweetu Petra Fialy, tak ano, on pojmenoval, že se tu šíří blbá nálada, ale zároveň se proti tomu jasně postavil a řekl, ano, máme spoustu problémů, ale vedle toho jsme úspěšná země. Spoustu věcí jsme dokázali. E, mimochodem, to, jak funguje Česká republika teď v mezinárodní politice, je naprosto to, přesvědčivé a to, oceňují to ostatní naši to, partneři. To, to jo, ale víte, jak to je voliče? televizní diváky naše. Samozřejmě zahraniční politika zajímá, ale v Česku se volí tak trochu peněženkama. Že jo? My nemáme velká témata, která se netýkají, netýkají ekonomiky nebo sociální situace. Já nevím, ve Francii mají velké téma migrace. Viděli jsme to teď na volbách v Holandsku, jo, kdy velké téma migrace dokázalo zvrátit výsledky voleb nebo úplně překreslit holandskou mapu. Takovýhle témata my jako nemáme. My, e, my Češi ale, volíme většinou peněženkama. Já nevím, ale řeknu pár konkrétních příkladů. Vzpomeň si, čemu jsme čelili například s pohonými hmotami. Hrozilo vážné riziko, že přeskočí částku 50 korun. My jsme se Zbyňkem Staňurou opravdu Rychle svolali jednání s řetězci, s čerpacími stanicemi a bavili jsme se s nimi o tom, co je možné udělat. Protože dopustit to, že se třeba budou předhánět v tu chvíli v tom, kdo nastaví tu marži výš, by znamenalo další problémy. Od toho nám v tu chvíli opozice radila, ať se vydáme cestou Maďarska. Víme, jak to v Maďarsku nakonec no, dopadlo. Tam si Stály se tam, půj, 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 tam na si půjčovali poznávací značky. Bylo to, bylo to fakt víc než pikantní. A těmi kroky, které jsme udělali, se podařilo opravdu vrátit ceny pohoných hmot do úrovně, která dneska je opravdu pod průměrem Evropské unie. To Unii. je pravda, to je a pravda, když člověk věde do Německa nebo do Rakouska, tak platí podstatně víc, to je pravda. A tohle třeba je důležitá zpráva, a, a ano, volí se i peněženkami, tohle je ale potřeba zmínit. Problém je v tom, že když něco je jakž tak v pořádku, tak to není téma pro média a vlastně to není téma ani pro opozici. No chodem, a to s tím musíme pracovat. Vy, vy jsme u těch pohoných hmot, vy jste věděl o, to, o tom nápadu, že chtěl ten státní podnik čepro který provozuje ty benzinové pumpy Euro Oil, chce koupit jako konkurenta ten Robin Oil. Já jsem v blbějším nápolu jako dlouho neslyšel, proč by stát měl... To, že jste koupili net for gas, to, tomu rozumím, to je plynárenská infrastruktura, ale proč by si měl stát kupovat další benzinové pumpy To je jenom taková poznámka na okraj, když jsme o tom tady mluvili. Já jsem se to dozvěděl taky tehdy na vládě a hned jsme kolem toho vedli debatu. U nás je to tak, že jsme ten současný Eurooil, který je v rukách Čepra, tedy státní firmy, tak je vlastně třetím největším řetězcem. Kdo je první? Benzina PKN Orlen. To je polský, Komu to mol? patří polskému Polsku. státu. Eh, druhý je MOL. Komu patří? No, patří subjektům v Maďarsku, ale má se za to, že je víme, tam... Víme, že když se seda se vlády luskne, tak oni, oni poslouchají. A když bude nějaký problém na trhu, co budou, a je to přirozená reakce všech států, co sledují na prvním místě? No, logicky zájem svých vlastních zemí a svých vlastních občanů. To je jedna okolnost. Druhá okolnost... Ta nabídka byla opravdu a vypadá velmi příznivě. A pak je tu ještě jedna věc, to Česká, koukaj, republika, no. Česká republika musí zajistit. A je to, je to odpovědnost, kterou já si uvědomuju v plném rozsahu. Musí zajistit i dobíjecí infrastrukturu. E, protože v okamžiku, kdy to nezvládneme udělat, my jsme teďka upravili legislativu, aby to bylo možné, my bychom se a mohli snadno ocitovat benzínové pumpy. To jsem, jako... No, logika, ne? není to jistě nezbytná podmínka, to jistě není, ale na druhou stranu máme v tu chvíli možnost skutečně ovlivnit to, jak bude vypadat minimálně jako jeden z těch silných hráčů, ta infrastruktura, hustota těch jednotlivých dobíjecích bodů. A navíc tam je možná nějaká další kooperace s dodavateli energií. Ale co chci zdůraznit, tohle může být jeden ze strategických nástrojů, který nebude znamenat ne, průlom do toho trhu. Ne, ne já nevím, Ale bude to, bude to na druhé straně větší příležitost třeba v případě té dobíjecí infrastruktury mít možnost, když o to nikdo nebude mít zájem, protože v čem je problém? Na začátku, ještě, ještě ještě než se rozšíří elektromobilita ve větším formátu, no tak všechny ty nové dobíjecí body jsou fakticky ztrátové. Protože ten zájem a těch, to, kolik aut tam může přijet a dobíjet se, to je poměrně málo. Na druhou stranu, pokud my nebudeme mít dobíjecí infrastrukturu, tak se znovu staneme ostrovem, který bude nutno objíždět. Protože ne, to, jak to, jak se ne, vidí jasný. elektromobilita a, v okolí, tak tam ten následek... Já jenom nevím... Já tomu my se nemůžeme stát ostrov. Ne, ne tomu já rozumím. Já jestli, nejsem úplně jistý, jestli je to tím, že, že jestli se to zařídí tím, že stáci bude kupovat benzinový pumpy, ale... To, já to, jsem to, neříkal, že to je to, jedna ne, to, jenom, je, to je, je, je nás možní Podpor, jedna z možných Te, pomoci, Teď jedna dělo. věc, prosím vás, můžete mě vysvětlit, v současném sporu o ceny potravin, tam si třeba narazil ministr výborný na ty řetězce, který mu přišli kolektivně oznámit, že, že prostě budou zdražovat. Tady jste zmínil ceny pohoných hmot a ty velký řetězce, které prostě tady, co bychom si říkali, mol, mol, mol a Orlen vládnou českému trhu, to, to, prostě vidíme, my na to nemáme v podstatě žádný vliv. K čemu máme úřad pro hospodářskou soutěž? Já jsem totiž, já jsem totiž viděl v Včera takový je rozhovor to předsedy uh, úřadu pro hospodářskou soutěž, který byl tak jako překvapený. Oni na ten úřad pro hospodářskou soutěž se vždycky dávají vysloužilí politici, mně přijde. Jo? A, no, ale to není případ pana předsedy Masny. Děl náměstka ministra vnitra, je to uznávaný právník, ale tak uh, říkal něco v tom smyslu, že z toho nárazu těch řetězců na ministerstvo zemědělství byl překvapen a že vládě teda připraví nějaký předpis, novelu zákona, která by mu umožnila operativnější zásah. Tak já jsem si říkal. To, to nenapadlo ne, dřív. Já věřím, no. že uh, oni se tomu věnují no. a že se tomu věnují, protože mimochodem mají příklady z jiných států, protože pokud vzniklo podezření, že ty řetězce udělali nějakou tichou dohodu a pak v předstihu oznamují, že zdraží. Jaký podezření? Oni přišli na přeci najednou za ministrem zemědělství, všichni dohromady, a tam mu oznámili, že, že, že zdraží. Já bych teda úřadem pro hospodářskou soutěž, tak tam okamžitě vletím do každého z nich a zeptám se, se, prosím vás, jak jste to mohli vědět, když jste to všichni společně šli oznámit ministrovi zemědělství? Já no. jsem ten týden vystupoval v pořadu jiné konkurenční televize v nedělní no. debatě a upozornil jsem přesně na to, že tohle je vážný podnět k práci. Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, no. jako to bylo v jiných státech, a že se do toho úřad pro ochranu hospodářské soutěže pustí. A dostal jsem taky informace o tom, že už v tom kroky podniká. To je důležitá zpráva. No to doufáme. A, jo, protože... tohle, a my jsme zároveň řekli, a tady prostě platí, že ten stát, pokud má nějaké možnosti nemůže tvořit ceny na trhu, ale má nástroje na to, aby zajistil fakt férovou soutěž. Aby no a musí použít se obchody, že jo? A to děláme nejenom v oblasti úhosu, ale například české obchodní inspekce, české potravinářské inspekce, no, státní veterinární správně opravdu fungovalo tak, že tu bude férová soutěž. Ještě u těch řetězců, jo, protože pokud vím, tak v září nebo v říjnu se s nima sešel. A teď, co bychom si povídali, omezená konkurence tady na našem trhu je, ten, ty dva největší řetězce mají, mají. 90, 90 trhu. To je prostě na evropský poměry jako opravdu neuvěřitelné číslo. V konce dvě firmy, ty dvě německé firmy mají přes 60 trhu. Jo. Tak premiér Fiala se s nima sešel, tam mu přislíbili nějak, jakože to snížení DPH promítnou do cen potravy, že se tak. podle toho budou chovat. Aby jsme o dva měsíce zjistili, že prej se zdražila energie, takže nám zdraží o 10%, nebo o 5 až 10% říkali. Dobře, ale to věděli už v době, kdy jednali s premiérem Fialou, jo? že se pravděpodobně elektřina bude hýbat směrem nahoru. To, jako... a, a věděli to. A víte, co mě na tom překvapuje, že je to vlastně krok, který jde proti ním samotným. V zájmu i těch řetězců, v zájmu i všech domácností, i všech ostatních firm, je přeci to, aby konečně klesla inflace. Tohle je zjevně proinflační krok, který se u nich promítne. Já řeknu jiný příběh, kterému jsem nerozuměla, který se odehrál. Je to přibližně rok zpět, kdy začaly u nás významně růst ceny stavebních materiálů. Některé skočily o 100% a já jsem se píděl potom, kde to vzniklo, jaké jsou k tomu důvody. Protože já pravidelně dostávám informaci o tom, kolik vezeme železné rudy. Největší objemy železné rudy jsme vozili z Ukrajiny právě na začátku toho válečného konfliktu. Nikdy se toho tolik z Ukrajiny nevezlo. Takže byl dostatek železné rudy. Všichni z hlediska výroby armovací ocely jeli naplno. A přesto ty ceny rostly. A bylo to jenom o náladě těch obchodníků, že no. se, a to já pokládám za důležité, no, je... že upřednostnili vlastní obavy o to, jak to bude do budoucna, nechali se ovlivnit tímhle, místo toho, aby racionálně sledovali, no. jak to bylo v jiných státech a řekli, počkejte, tak známe pravidelné výkyvy, známe tu situaci. Přece není nutné teď se tady předhánět. Kdo si výší marže no jestli, vytvoří větší ale rezervy. Ale přeci víme dvě věci, že jakmile obchodníci nebo výrobci, prostě podnikatelé vidí, náladu, atmosféru ke zvýšení ceny, tak to udělají. Že? To mu se říká ty inflační očekávání, tak to prostě udělají, lidé, lidé to pro, nakonec akceptují. A současně je tam ještě to, že máme tady dlouholetou zkušenost, nejen od nás, ale i ze zahraničí, že snížení DPH automaticky neznamená snížení ceny. To jsme si tady zažili u léku, to jsme si tady zažili mnohokrát. U těch potravin si premiér předvolá ty řetězce, pož, požádá je a zeptá se, sníží se to, oni mu to odkveju a pak ho prostě převezou asi představit, jaká nálada pak vládla i na vládě, když tohle no, To rudý se? rudý ministr výborný a říkal, prosím vás, ale padlo to špatně. Jenom si vezměte, co se od té doby odehrálo no. a jaký tlak jednotlivý členové vlády, i ti, kteří nemají zemědělství a potravinářství ve svém portfoliu, tak jaký tlak vyvíjíme. A to je vlastně důležité, protože to, co třeba změnilo situaci. V v pohoných motách byl do jisté míry právě taky tlak a diskuze s těmi řetězci. Protože některé kroky, byť vypadají z jejich pohledu na první pohled atraktivně, tak ve výsledku je samotné, můžou stát víc peněz. A, a to je věc, kterou se snažíme i jako maximálně i pro ně podtrhnout, že v tomhle směru odpovědné a střízlivé chování Hmm. bude znamenat i pro ně výrazně lepší perspektivu. Hmm. Pro Českou republiku je opravdu důležité, aby se přibrzdila inflace. A každý krok, který do jisté míry své volně, protože tady já nemůžu vyčítat obchodníkům, že udělají své volný krok, ale když ho udělají tak, že je samotné ve výsledku poznamená, že je poškodí, tak tomu nerozumím. Hmm. Kdyby se podařilo udržet opravdu střízlivější pohled na věc, opravdu promítnout i to snížení DPH do ceny potravin. Znamená to další viditelný krok ke snižování inflace a to by bylo dobře. No fajn, no. uvidíme, co to ty řetězce. Můžu poslední téma. Víte, v čem si myslím, že selháváte? A teď vy jako vláda, ne vy jako ministr dopravy, jo, ale vláda rozhoduje ve sboru, že jo, vlastně premiér de facto vám nemůže nařídit, pane ministře dopravy, udělejte to nebo ono. Pokud vy uh, prostě řeknete ne, tak a vás může to v některých od... No dobře, ale vy, vy, vy teoreticky za to, když s tím souhlasíte, tak ho poslechnete, když s tím souhlasit nechcete, tak ho poslechnout nemusíte. Ono vás teda může odvolat, to jo, ale, ale... hlavně princip té vlády ale... je přece v tom, že jsou tam lidé, kteří se musí domluvit. No. A musí postupovat ruku v ruku a ta vláda vlastně přes všechny komplikace je poměrně soudržná. No, Není tak to vy... tak, že by jeden říkal hot a druhý čehý. No vypadá to tak, jo. Na to, na to že máte za sebou poločas a je tam pět jako politických stran a to, co bychom si říkali, Aleksandr Vondra a Ivan Bartoš jsou e, lidé jako úplně jiného vesmíru. Tak to vypadá jako relativně kompaktně, jo. Nedochází k velkým výměnám ministrů, i když já jsem jako říkal, že někteří ministři by si možná jako zasloužili. Trošku. Aleksandr Vondra tam teda není. Ne, Není ale... ve vládě, já myslel stranický. jo. Já myslel těch protipol. pro, ano, proti, protipolů. ale jedna věc se vám jako nedaří, jo? A to vysvětlovat nepopulární kroky. Uh, víte, to slovo komunikace, to se strašně často používá, říkám, dobře, no někdy není komunikace, když na něco vysvětlovat, jo, ale ty nepopulární kroky, to se vám vysvětlovat jako ne nedaří. Jo. A uh, já zkusím říct několik jako konkrétních příkladů, proč si myslím, že to tak je a ano, souhlasím s vámi, uh, tohle by nám mělo jít líp. Ale Zkuste někomu vysvětlit, že se má podrobit eh, nějakému nepohodlí nebo nějakému zhoršení stavu. To je jedna z nejsložitějších no jasný, věcí. No. My jsme eh, udělali průzkum mezi našimi vlastními voliči a ptali jsme si jich, co by měla ta vláda udělat? Co od ní očekávají? A oni řekli z velké části: No, snížíte deficit, to musíte udělat, proto jsme vás volili. Říkáme: Ano, snížíme deficit. A k tomu, abychom snížili deficit, musíme udělat řadu nepopulárních kroků, zcela konkrétních. A ptali jsme se jich pak také konkrétně. Co budou říkat na to, když v některé oblasti mírně zvýšíme daně, když například upravíme cenu dálniční známky, když uděláme to a to. A k žádnému tomu konkrétnímu, opravdu konkrétnímu opatření se už ale nehlásili. Hmm. A vezměte si ten příklad dálniční známky. To je vlastně typicky nepopulární věc. Za deset let se cena dálniční známky nezměnila. O něco se rozšířila dálniční síť a v příštím roce se ještě významně rozšíří. Kdybychom měli jenom za tu desetiletou dobu, kdy se neměnila cena dálniční známky, započítat inflaci, tak by v příštím roce ta dálniční známka stála 2,5 tisíce. Bude stát 2300. A já se snažím vysvětlit, že kromě toho, že je tu inflace, se také rozšíří a rozšíří i do budoucna. No, ale tohle je potřeba ta vysvětlovat síť. takhle, jo? protože jako ten nárůst na 2300, to je prostě jako skokový nárůst a lidi si tohle to úplně jako neuvědomí, že jo? najednou vidí, ha, vidí možnost zdražovat, tak budou zdražovat, jde nahoru všechno a samozřejmě se naštou a e, samozřejmě, že když opozice říká, kdy, vždyť přeci slíbili, že zvyšovat daně nebudou e, a dělají to, tady to skryté zvyšování daní typu zdániční známka, typu koncesionářský poplatky, to, to přeci je taky daň, že jo, tak nebo. Takhle to lidi vnímají. Ona to není dáň, ale pokud jezdí po, po dálnici, tak tu dálniční známku prostě musí mít. Že jo. že no, tak... no a já tady se snažím opravdu vysvětlit. No, to je dobře. Že v okamžiku, kdy zároveň rozšiřujeme tu dálniční síť, no. tak také platíme víc za údržbu s každým kilometrem. No. To je neodmyslitelná věc. To znamená, my nejenom investujeme, ale ještě i zvyšujeme e, ty náklady, které s tím stát má. A v okamžiku, kdybychom neudělali ten krok, tak si zásadním způsobem omezíme tu možnost Jasně. dál investovat, ale ten stát jsme musí toho, investovat. Jsme Takže to, co já vyčítám opozici, je, že ona vlastně tak trochu neodpovědně říká. Musíte šetřit, šetřit a šetřit a potom musíte uh, platit, investovat, a platit, investovat, a platit, investovat a platit a platit a platit. Ono to nejde všechno dohromady. A ta role té vlády je vlastně to rozumně vyvážit. Nám se podařilo nezastavit investice, snížit deficit. My jsme... No přestože jsme omezili ten valorizační vzorec pro důchody, ale stejně důchody rostly. Já vím, že to nebylo a zrovna vstýmné, tady na to, tady ale na to, bylo to nutné. Údě. Tady na té sedačce se myslím, minulý nebo předminulý týden, ale Šelerová říkala a mistr Kupka skrývá 60 miliard v SFDI ve státním fondu dopravní infrastruktury. No což, je skrýval, je skrytý, což je skrytý je deficit a tak. Kdybych ale, je skrýval, tak ona by to pa, pa, neviděla, potřebuju říct. Takže to nejenom neskrývám, ale všichni to vidí, že jsme si půjčili od evropské investiční banky jasně, a a tak laciněji, než byly státní dluhopisy. Do, dobře. Ale to je potřeba říct do, teda fakticky, do, no. jak to je. Ostatní státy si půjčovaly od Evropské investiční banky, protože to bylo v mnoha případech výhodnější, než si ty peníze vzít cestou státních dluhopisů, což je nejobvyklejší forma. To tež jsme udělali my a otevřeně jsme to řekli. Dobře, a dobře, pak dobře. slyšíme, že to bylo za víc peněz, což je prokazatelně... Nepravda. Bylo to výhodnější pro stát, než kdybychom čerpali skrze vás. Tak. můžu na závěr, na závěr tyhle debaty, ten čas strašně rychle letí, úplně jedno lehké téma. Teď jsme tady zažili de facto sněhovou kalamitu, no sněhovou kalamitu, ne, prostě sněžilo, tak jak to v prosinci bývá, tak prostě sněží. A já jsem zase zaslechl nebo viděl jsem na sociálních sítích, médiích stížnosti na práci silničářů, že v podstatě během pěti minut nejsou uklízeny úplně všechny silnice. A já jsem na to každý rok to trochu háklivý a ty silničáře bráním, protože když prostě celou noc sněží, tak prostě není fyzicky možné nikde na světě, ani v nejrozvinutější zemi světa, není možné uklidit za pět minut, deset minut nebo za jednu hodinu úplně všechny uh, silnice. Tím jsem chtěl bránit vaše silničáře a, trošku. A jo. za to děkuju, <laughs> protože popravdě řečeno, za těmi volanty těch vozidel stojí fakt, sedí. Fyzičtí, fakt fyzičtí lidé. A e, nespí pracují na tom, co je jejich práce to je v pořádku. A když se potom dozvědí, že stejně je to málo, je to, že stejně neustěli, každý... tak je to teda hrozná frustrace. A teď já jenom popíšu ten případ. E, my jsme měli avízo od meteorologů, že bude sněžit víc. My jsme už ve čtvrtek e, začali výjíždět, nasadili jsme veškerou techniku, přecolili jsme ty silnice, udělali jsme to dokonce lépe, než to udělali v Bavorsku. Bavorsko se s tím špatně. vypořádalo mnohem hůř. Pak se opravdu stalo, že na dálnici, kam my jsme mimochodem právě letos v listopadu osodili, osadili na několik míst zákazy předjíždění pro nákladní vozidla, tak se tam opravdu znovu zašprajcovaly kamiony přesně v místě, kde už jsme. nemohli dál vyjet. Ale to nebyla vina silničářů. Ne. A i my jsme v tomhle udělali dost kroků. Teď jsme se domluvili, včera jsme měli takové setkání, pozvali jsme Česmat, zástupce nákladních dopravců, pozvali jsme policii a bavili jsme se o tom, jak to do budoucna ještě i na základě téhle zkušenosti zlepšit. Dohodli jsme se na to, že využijeme ty staré mítné brány, které se už nevyužívají pro proměnlivé dopravní značky, abychom nejenom zakázali v takových situacích předjíždění, ale abychom zároveň přímo zakázali na té mítné bráně vjezd do toho konkrétního pruhu a mohli tak lépe dopravu řídit. A bude to už pro další zimní sezónu. Ne, to jsem chtěl bránit ty silničáře, aspoň to zmínit na závěr téhle debaty, že v Německu takovéhle stížnosti na práv práci silničářů nebývají, protože ty lidi jsou trošku chápavější nebo zvyklejší. U nás je to takové české hobby. Pane ministře, já vám moc děkuji za to, že jste přišel. Já děkuji za pozvání.